Sakra, kam to lezu? Ne, neříkej, že se na vás bude nějaký lovec. Maxik tam furt je výborně, tak snad bude hodný pejsek a nepůjde po nás. Jej! Ahoj, já jsem Stella a vítám vás u dnešního videa. Teďka máme sympatických 3/4 na jednu, no a tak není lepšího místa, kde být než v Hackett Quarry. Musím říct, že cítím v kostech, že už se blížíme do finále a tak mi to nedalo a vracím se k pokračování velice brzo. Dělala jsem si menší research, těch kapitol má být 12 a věřím, že my teď začneme hrát 8, končíme 7. Tak jo, přesně tady jsme minule skončili, nic zásadního se během té chviličky nestalo a já můžu vesele pokračovat v roli Lory. Už to říkám napodruhé, protože role Lory není úplně jako jednoduchá věc na vyslovení. Sakra, kam to lezu? Já jsem přemýšlela, jestli jdu dobrým směrem a asi bych se neměla jít úplně kamarádičkovat za Maxem. Možná bych měla pokračovat dál na stanici. Ale tak nechtěla jsem to podcenit, co kdyby tady byl třeba nějaký tarot, že? Nebo něco. Každopádně očividně vlezl by tam jenom nějaký idiot, jako jsem já. Už jsem málem mohla mít vlkodlaky 3 a to jsem tak pyšná na to, že zatím ty postavy relativně jako žijí. Co mě ale překvapuje, že se mi příliš nedaří ovládat pohled. Jakože vůbec, doufám, že myš je v pohodě moje. Protože ať se snažím jakkoliv, tak mi se ten pohled prostě nehýbe. Což asi není úplně dobrý, to by nemělo dělat podle mě. Vteřinu zkusím výměnu myší, protože mě zajímá, čím tohle to je. Super, tak má herní myška trošku stagnuje, což se mi úplně nelíbí. Teď jsem přepla druhou, což najednou jde 1000x líp. Já si totiž připadám jak v Království myší. Já mám jednu herní, jednu mám na edit videí. No bohužel ta herní se rozhodla, že s náma dnes nebude spolupracovat, tak ji snad nebudu úplně tolik potřebovat. Tady se odzývá nějaký úplně nepříjemný tikání, to se mi ani trochu nelíbí. Překvapuje mě, že tu krom chrochtajícího Maxe není vůbec nic zajímavého, nic, co by svítilo. Žádný taroty. Ale to je ta naše cela a tam byla ta cihla, ze které Lora měla něco vzít. A já mám pocit, že ona tam, ta holka, jako vůbec nic nevzala, což mě trochu štve. Jakože jaký je point té cihly? Nevím, jestli mi něco uteklo, jestli jsem zase nedávala pozor, ale absolutně nechápu prostě point cihly. Za Maxem už nejdu ani omylem, nechci se zabít. No jinak, jak jsem zmiňovala, že zatím mi poměrně hodně postav přežívá, což mě překvapuje vzhledem k mým herním skillům, tak jak vlastně se nám Nick proměnil ve vlkodlaka, tak údajně to byl jeden z kroků, který výborně. Další tarot. Tak údajně to byl jeden z kroků, který byl poměrně nevyhnutelný. A jak se už tak objevují ty taroty, tak i u těch mám pocit, že se úplně jako tomu nedá vyhnout. Co schovává? No to by mě taky zajímalo, ale jsem ráda, že se to úplně neotevřelo, ty dveře. Protože ještě jsem nebyla ready do nich jít, ještě to tu nemám prozkoumaný úplně. A divila bych se, kdyby v takhle velkém prostoru nic nebylo. Tudy jsem přišla.
Jako on je můj orientační smysl, prostě pláče a je úplně o ničem k ničemu. Tady je exit, tam asi ještě úplně jako nechcem. Vlastně nevím pořádně, kam chceme, jsem z toho úplně zmatená. Moc velký prostor na můj vkus, jak se tu mám zorientovat. A já můžu nahoru. I'm gonna need to rest soon. Brzy si budu muset odpočinout, no tak na to zapomeň, Loro, zatím žádný odpočine. Takže by konečně něco zajímavého. Chudně se to s tím jedním okem bude trochu blbější. Každopádně jsme našli důkaz, to není úplně špatný. Tady nám to zase svítí, aby mě to zmátlo. Tak zkusíme pokračovat asi do kanceláře, bych řekla. Jo, myslím si, že tohle by mohla být kancelář. A počítač je rozhodně dost dobrá stopa. Nevím, jestli jsem vůbec pošla někomu volat. Vzali mi všechno. Zabije. Myslím si, že tohle bude naše čarodějnice. Pokud teda nějaká existuje. Ale myslím si, že tam něco nadpřirozeného určitě musí být. Tak jo, na počítači máme heslo, uvidíme, co s tím Laura zmůže. Not so much a hint as a slap in the face. Rada je jeho narozeniny. Jenže my nevíme, kdy má narozeniny. To znamená, že asi ještě musíme hledat po místnosti, aby jsme zjistili, kdy má Hackett narozeniny. Tam jsme přišli, tady je nástěnka, mohl by tam mít třeba nějaký přání k narozeninám. Jan Radcliffe and Edward Benson. Spousta pohřešovaných. Tohle nám nepomáhá, já potřebuji zjistit, kdy má Hackett narozeniny. A krom toho počítače tady už žádné další stopy prostě nejsou. Já to obkroužím po 150. A pak, že jedna kapitola by v průměru měla zabrat tak 40 minut. Já myslím si, že mám jednu kapitolu tak na hodinu a půl, než všechno projdu. Hackettovy narozeniny by nám značně pomohly. Locked. Další zavřené dveře. I guess I can't leave Max. Better keep snooping, or I could go back to my cell and wait, I guess. Přemýšlí si má prohledávat věci okolo, anebo se může vrátit do své cely a čekat, což není úplně dobrý nápad. A vlastně ve věžbě jsme viděli zbraň, tak možná bychom tu měli najít nějakou zbraň, kterou Hacketa číslo 2 alias Hacketa šerifa zabijeme, protože já nevím, nechávat ho naživu asi nebude úplně nejlepší. Že by konečně to narezení nový přání. Máme zboj. No jasně, maminčin chlapec. 56. Je mu 56, to byla teda mladší, bych řekla. A narodil se v roce 1965. Super, to máme docela dobrou informaci. A já teď přemýšlím, jestli to chci tady dál prohledávat, nebo jestli se chci vrátit k tomu počítači a pak pokračovat nahoru. Těžký dilema, skoro horší než ty rozhodnutí, které dostávám ve hře, ale asi to tu ještě projdu a pak se vrátím k počítači. A tak jak předtím ta kapitola byla taková živá, nebo ona pořád pokračuje, tak tady ta bude asi taková víc hledací, šňupací, všechno prolízací.
myslím si, že divácky pro vás asi trošku méně zajímavá. A pro mě rozhodně složitější, protože se mi tu nabízí spousta příležitostí, jak něco totálně minout, prošvihnout, nevidět. OK, to je hodně dramatická hudba. Je spálený šerifův odznak, takže by nějaký uhořelý šerif? I have exhausted this and myself. I need to sleep. Ona furt breptá, že je unavená a chce spát, ale já si myslím, že jako jestli něco teď nemůže dělat, tak je to spánek. A jestli mi někde usne za chůze jak simík, že sebou plácne zadkem nahoru a odmítne spolupracovat, tak za prvé umře a za druhé mě vytočí do běla. Žádný spánek se konat nebude. První důkazy, potom spánek. Tady by mohla být ta zbraň? Injekce. This must be what he used to knock me out. Tím ji vypnul. To znamená, že bychom ho mohli vypnout injekcí. I can hide this in my cell. Může to... Jo, proto ta cihla. Ona si tam může schovat věci a čekat na něho. A tváří se, že vlastně venku nikdy nebyla. To je varianta, na kterou jsem doteď jako nepřemýšlela. Jsem celou dobu myslela, že budem utíkat, ale ona ho vlastně může zavřít v celé a vyslýchat ho. Což je určitě mnohem lepší varianta. Jo, tady se asi nemám snažit jít. Což neznamená, že to neskusím, ale asi ne. Jasně, má označený úplněk. A narozeninové pivo, to znamená, že máme všechny indicie k tomu počítači. I Ložin úsměv to tak značí. A vzhledem k tomu, že je tady zábradlí, tak jsme nejspíš, doufejme, vyčerpali všechno, co jsme nahoře měli najít. Já mám fakt pocit, že v tom hledání jsem hrozně marná a jsem ráda, že vlastně i ty taroty jsou dělaný tak, že pokud neuděláte nějakou strašně hloupou chybu, jako jsem udělala já, tak se nepřekliknete, nebo překliknout se můžete, ale tak je prostě neminete. Tak jo, ještě tu jsou ty schody, protože bych se ani nepamatovala, kde ten počítač byl. A myslím si, že tam by mohla být většina hlavních důkazů. Já vlastně přemýšlím, jestli jsem si sama na počítači někdy jako dávala nápovědu k heslu. Já si myslím, že vyloženě ne, že jsem tam dávala po nějakou hloupou právě pro případ, kdyby ji někdo chtěl zneužít, protože zjistit někší narozeniny není zase až tak komplikovaný. Takže tomuhle bych se v reálném životě určitě vyhla a nedávala bych si tam nápovědu jako značka mýho auta, moje narozeniny, můj první domácí mazlíček, to je kontrolní otázka na maile, kterou v běžném rozhovoru můžete z lidí úplně klidně vytáhnout. Tak pojď, Loro. E-maily. Nějaký divný video. Ghost hunters who went in search of answers and fell victim to the mercy of the hag of Hackett's quarry, never to be seen again. Nějaký ty horolezci nebo turisti spíš, hledali tu čarodějnici. We're more like ghost investigators. Jo, jsou to lovci duchů v podstatě. So, what happened next? Well, according to reports from the local paper, the North Kill Gazette, some hay bales caught fire during the opening night, and that spread pretty quickly. Before they knew it, the circus was up in smoke, including the show's leading lady and her alleged baby boy. Jasně, uhořila i hlavní představitelka toho cirkusu a její syn. Lože se to nějak vlní ten počítač, doufám, že tam na nás nevyskočí čarodejnice. Což určitě vyskočí. Silas, no jasně. Dobrý, nelekla jsem se tolik.
Já si vždycky představím toho blondiáka z Šifry mistry Leonarda, jak se tam bičuje. A máme nějaký další achievement. No teď jsme asi dostali všechno, co jsme chtěli a myslím, že se budeme muset vrátit do naší cely, schovat si injekci a vyčkávat. A ještě tam jsou ty velký osvícené dveře s nápisem Exit. Na to, že hraju asi tak 5 minut všeho všude, tak už nevím, jestli jsem v nich byla nebo nebyla. No a prostě budeme muset Hacketa juniora, možná mi přijde ten mistr Hackett z tábora starší, tak řekněme Hacketa juniora, uspat pomocí někým stříkačky. Ježíš, Maxik pořád zuří. To se mi úplně nelíbí. Já myslím si, že teď si budu muset vzít znovu lžičku. Bych to tak typla. Ne, já už si nemůžu vzít lžičku. Já dám znovu hledat, protože já chci zkusit, jestli se dostanu do té cihly, jestli si tam skutečně mám tu injekci schovat, nebo jestli ne, protože já mám pocit, že ona to nevyužila. Jo, moje myšlenka byla správná, injekci si tam máme schovat. Takže jinak bych ji měla u sebe a nemělo by to žádný význam. Tak jo, a asi půjdeme spát. Já myslím, že jsme prošli všechno důležitý. Nebudem to dál pokoušet, jdu to risknout, jdu se uložit ke spánku. Myslím si, že probuzení nebude příjemný, protože zjistí, že jsme odpoutaní, ale... Hej, třeba ocení, že jsme nezdrhli. You want to tell me what happened? Chceš mi říct, co se stalo? I could ask you the same thing. Mohla bych se ptát na to stejné. Why didn't you run? Proč jsi neutekla? Můžeme být upřímní nebo můžu říct, že jsme nedokončili práci. A já to asi risknu a řeknu mu tohle, protože chceme odpovědi. You've got unfinished business. Like what? Like how you're gonna tell me exactly just what the fuck is jo, really going on. Chce od něj slyšet, o co jde. Why would I do that? Proč bych to dělala? Because I could be halfway home by now. But I'm not. Mohla bych už teď být na půl cesty domů, ale neudělala jsem to, protože chci pomoct Maxovi. Maybe I can help you too. Možná si můžeme pomoct navzájem. No spíš možná můžeš taky pomoct. Otočte a ruce ke zdi. Vážně? Jsem unavený na to, abych se hádal. Me too. To já taky. Johnny bude chtít prohledat, že nemá zbraň, proto jsme měli schovat tu injekci. Yes. Nejsem tak blbá, jak se zdá. Happy? Spokojen? Brew some coffee. Udělám kávu. Jo, tak teď asi bude naše příležitost. Vytáhnout si injekci a počkat, až se vrátí s kávou. Maxik už se nám asi proměnil zpátky v kluka. A dostal nějaký vzdělávací materiál. Nice job cleaning up. Dobrá práce s uklízením, myslím toho oka. It's harder than they make out in the textbooks. Je to těžší, než se píše v knižkách. Especially when nobody's helping you. Obzvlášť, když ti nikdo nepomáhá. You're the doctor. Jsi doktorka. Animal. Doctor. Veterinářka. I'm not, and I probably never will be. A nejspíš ani nebudu, když tady zůstanu zaseklá navždy. You know, just because you know, doesn't mean you know. You know?
To, že něco víš, neznamená, že něco víš. What? Tohle moc nedává... Jo, má stejnou reakci jako já, to prostě nedává smysl. I'm not. This isn't what it seems to be. Tohle není, jak se zdá. You're gonna have to be more specific. Musíte být konkrétnější. You and Max are in just as much trouble as I am. Ty a Max máš stejný problém, tak jako mám já. My family? Má rodina? We didn't mean to hurt anybody. Nechci nikomu ublížit. We're just trying to survive like everybody else. Do you understand? Jen se snažíme přežít jako všichni ostatní, rozumíš really. Tomu? Ani ne. We're gonna end this thing once and for all. Skončíme to jednou provždy. Já jsem si říkala, že ti lovci a ten šerif pracují všichni spolu a že bych na ně neměla být zlá. A myslím si, že to je dobrá strategie. Yeah. Vlastně v tomhle si docela věřím, při těch hororů mám nakoukaných tolik. A můžeme se zeptat, jak je jeho rodina zapojena v tom všem, anebo říct, jo, skončíme to. A ačkoliv bych mu hrozně ráda pomohla, tak já potřebuji vědět, jak je v tom jeho rodina zapletena. Chceme vědět víc příběhu. My family. Možná tu injekci nakonec ani nepoužiju. Is down at the bottom of a well. Jo, moje rodina stojí za tím vším. Family is the most important thing in the world. A rodina je to nejdůležitější na světě. But if your whole family, you know, like every last one of them decided to jump down the bottom of a well and they're all just ale když se všichni z tvé rodiny rozhodnou skočit až na dno, how can one person be expected to pull them all back out? You can't. A nechají by se, jo, když takhle odplošení, když celá rodina spadne na dno studny a hodí ti lano, jak jeden člověk může vytáhnout. And what's the point of that? Right, takže so oni nejspíš tvoří ty vlkodlaky a on neproti ním, tak chápu. Of the well with a rope and yes. I thought that was obvious. Taky ty si ten, co stojí nahoře s lanem, jo, myslel jsem si, že je to jasný. Možná ho nebudeme nakonec vůbec střílet ani uspávat, možná je fakt na vaší straně, já mu začínám věřit. I když na začátku se mi hodně nelíbil, tak teďka s ním docela sympatizuju a nechala bych si ho jako pomocníka. Let's see how smart you really are. Pojďme zjistit, jak jsi chytrá. Třeba nám pomůže zachránit Jacoba, to by se fakt hodilo. Co když ho ty lovci unesli, aby z něj udělali dalšího vlkodlaka, ne, aby ho chránili? Well, what does it mean? Read it. Tak, jdeme si číst. When full the moon above shines first, the beast internal shall outward burst. Oba zase zrýmuju později, protože kdybych to překládal ty spatra, to nebude rýmovat ani trochu. That shuns clear water. And should you yourself be cursed, armed with silver and first, stříbro zabíjí vlkodlaky, to dává smysl. When full before its wane, rend the beast that cursed you slain. No longer shall you face your blight or fear the dread of full moon's light. Yep. Pokud to chápu, tak tam byl nějaký návod na lék. Keep reading. Ne, já to nechci dělat, já si ho chci nechat za dobře, i když to bylo ve vizi, já ho nechci zastřelit. Prostě nechci. And if it's a bite with which you're faced, cleave limb from torso with great haste. Perchance you'll save your cursed soul before infection takes its toll. Starting to get the picture. It's not a lot to go on. Říká, že to není nejvíc materiálu. Frankly, it's shit. Why did they have to make it rhyme? Proč se to musí rýmovat? That's all we have to go on. Ale to je jediný, co máme. Kill the werewolf that bit you and you'll be cured. It has to be silver. Zabij vlkodlaka, co tě pokousal a budeš vyléčen. A musí to být stříbrem za úplňku. Seems pretty straightforward to me. To zní docela jednoznačně. If you can kill the werewolf, and that's a big if. Pokud dokážeš zabít vlkodlaka a to je docela velký problém. A ona chce prostě zachránit Maxe. A možná by tak zachránila i Nika. Zeptat se, proč ho nezabil, no, proč zabil toho vlkodlaka, anebo se zeptat, jestli je ona infikovaná, a to mě asi zajímá. So wait, if Max got me in the eye, doesn't that mean I'm infected now too? Přesně. No. Scratches don't do it. Only jo, bites. Ale krában se ti neublíží, pouze kousnutí. Are you sure about that?
Pretty sure. Jo, jestli dost jistý. Takže super, Laura je ze hry, respektive ze hry o vlkodlačí dědictví. Ne, já mu věřím, zeptáme se, jaký je plán, není důvod mu nevěřit, protože kdyby se bál, že jsme vlkodlák, už je nejspíš po nás, nespolupracoval by s náma. So what's the plan? Well, that's from hoping you'll come in. Jaký je plán? No doufám, že ty ho vymyslíš. Yeah. Cause your studies. Díky svým studiím. Teď ona ještě nezačala studovat na tu veterinu, pokud to chápu started. Dobře. No, jak kdybych to neříkala. Well, you're the best option I got. Ale jsi nejlepší možnost, jakou mám. I've been hunting this damn white wolf under the full moon so long I start to think it doesn't exist, you know? Maybe it doesn't matter, because maybe there's another way. Možná je to ještě další způsob. Whatever you believe, there's gotta be some science. And you a do science. A věříš, čemukoliv musí zatím být nějaká věda a ty vědu děláš. Look. Take some time to think about all this. Nejsi nějaký čas na rozmyšlenou. I'll be back in the morning. Ráno se vrátím. Já jsem zvědavá, jestli se ukáže to, že jsem mu to zbraň nevzala jako dobrá věc, ale já mu fakt chci věřit, že je v tom s náma, takže jsem si ho nechtěla otočit proti sobě. A ve finále, kdyby on měl zabít Lauru, tak Laura nikdy nepotká tu naší skupinku lidí, takže si myslím, že fakt není ohrožení. Ale to jsou jenom moje domněnky, tak uvidíme. I don't think I'd believe a word he just said if I hadn't. Kdybych se neproměnil do vlka, asi bych mu nevěřil nic z toho, co právě řekl. A já řeknu, že mu věřím, protože já mu věřím. Jednoduchý. I believe him. Yes. You can't tell me you really trust that guy now. I didn't say that. I said I believe him about the werewolf stuff, not the science. Nevěřím celkově, ale ohledně těch vlkodlaků. He's a dirty lying kidnapping cop, Laura. We should be careful of anything that fucker says. Je to prolhaný policista, měli bychom si na něho dávat pozor. Well, fuck him. He's had his chance to fix this. We're getting out of here and we're gonna fix it on our own. No, on měl šanci to napravit. Kašlem na to, necháme ho tady a napravíme to sami. Laura? Yeah? I saw what happened. Viděl jsem, co se stalo. What I did to your eye? Co jsem ti udělal s okem? Yeah. Is it bad? Je to zlý? Yeah, it's pretty bad. Jo, docela dost. I'm so sorry. Max se to mrzí, očividně. Jo, můžeme říct, že to nebyl on, protože to nebyl v tu chvíli on. Každopádně je tu šance, že zachráním Nika, takže mám pořád potenciál přežít se všema postavama a pak by mě potěšilo, kdybych to dokázala. But it was. Tak Maxi přesvědčuje, že to byl on. Promise. A ona mu slibuje, že ho zachrání. Což doufám, protože já nechci ztratit nikoho. Já chci prostě clean sweep, dohrát tuhle hru s plným skóre postav. Tak jdeme na to. Sakra! Hackett, ten druhý Hackett. Možná musíme uspat toho druhého Hacketa, ne toho policistu, a možná proto jsme měli vzít tu zbraň. Shit. A on našel opuštěný auto, proto o nich ví. Why? Why'd you think, Chris? Proč? Proč si myslíš, Chrissy? You're still here, that's fucked up. Oni jsou pořád tady, ty jsi zbláznil. Co jsem měl dělat? Co to bylo? Ne, teď žádný ruch, fakt ne, jenom si vzít tu injekci. Spí. You shot me. I'm telling mom. Když mi dostřelíš, řeknu to mámě. What's your plan? Can't keep him here forever. Co se dělat? Nemůžeš je tu nechat navždy. Já to zvládnu. At the camp that night. You ever think of that? If I'd have done my job, you'd all be in prison. Kdyby jsi dělal svou práci, tak by nebyli teď tady a nebyli v kempu. Kdyby dělal svou práci, tak jsi ve vězení. Pamatuj si tu novinářku a ty horolezce. Turisty, já se podpletu. Jsme v tom spolu, nepamatuješ? Pojď mi do kanceláře, vyřešíme to tam. Max! Max!
What is it? Some speak. Travis was just in the hall talking, the cop. So? With Chris Hackett. Jasně, was he here to let us out? Chrisem Hackettem. No. Mluvil o tom, že nás pustí? Ne. He's the werewolf, Max. On je ten vlk. Chris Aha. Hackett is the one that bit you down on the storm shelter. Tak to Holy mě nenapadlo. Who would have guessed? Takže musíme uspat Chrisa Hacketta. Thinking about it, zadržet ho v celé a za úplníku ho zabít. You didn't. Mám plány, si ho málo hra, tak to netuším. That's why Chris's car was at the lodge that night. Travis was protecting him. That's why Jasně, he followed us, and that's why he didn't kill the werewolf in the storm shelter, because it was a his fucking brother, not Vlaska, so obvious. Je to jeho bratr. If Chris was the one that bit me, then... Jestli mě pokousal Chris. Yeah, then that's our cure. Tak to je náš lék. That's how we fix you. Jesus, no, Laura, are we thinking the same thing? Yes, ber tu injekci, Mark, ale we're getting out of here. Zítra jsme odsud pryč. I'm gonna get Travis's gun. Dostanu Travisovu zbraň a zabiju Chrisa Hacketta. Možná jsem tu zbraň měla vzít hned, ale hey, i když možná hey, ho uspíme... Help her! Laura needs help! Jasně, pojď pomoct Laure, potřebuje pomoc. Laura! Laura, are you okay? Tak teď asi budu muset rychle jednat, nebo máme problém. Nádech, výdech, připravit se na interakci. What the hell's going on? Co se děje? Tak pojď, Laura. Pojď ho uspat, to dáš. Yes! Fuck. Tak možná, kdybychom tu zbraň vzali na poprvé, tak by nám to ublížilo. Takže nevěřte těm tarotům úplně stoprocentně. Jo, čas vzít klíče, čas vzít zbraň, cesta zvolená a nezabili jsme, což je fajn, občas v těchto hrách prostě není špatný jít cestou nenásilí, i když to mají být hororovky. A já nevím, jestli je dobrý Maxi ta pouště. A Maxi si to možná uvědomuje. Začala jsem si myslet, že jí fakt zle. No asi bych měla přesedlat na herectví. We should... Go before he wakes yeah. up. Měli bysme jít, než se vzbudí. Já nevím, já bych Maxika nechala radši za mřížema. A teď vlastně máme klíče od všech těch dveří, co byly zamčeny, takže to můžu prolízat znovu. No super. We should grab our stuff. Měli bysme vzít naše věci. He must have some around here. Potřebujeme stříbrné náboje, nějaké to určitě bude mít. No a do toho málo na slyšiny. Nevím, jestli by úplně měla být zbraň. Něco je tady, ale ten hlas nám zatím vždycky pomáhal, tak... Nezdá se vám, že nás vždycky spíš varoval? Věř mu, Laura. Hlasuju proto věřit všemu a všem, překvapuje mě to, ale je to tak. Zabije všechny. Ne, všechny je nezabíjej. Víš, Laura má klíče. Tak tady přijdeme k brokovnici, no výborně. There's nobody in here. Nikdo tu není. Fuck. He makes them. Vyrobil je. What is it? Shotgun shells. Náboj do brokovnice. Loads of silver. Plněné stříbrem. That's where he was last month hunting. Proto minulý měsíc byl lovit. Well, I guess I won't be needing this anymore. No, tak tohle tu zbraně si už nebudeme potřebovat. Hey, I just realized something. Zrovna jsem si něco uvědomil. Free. Jsme volní. Ne, řekneme mu, že nejsme volní, dokud není Chris mrtvý, protože nám dejí Onika, že jo? Nejsme sobci a trochu mám strach, že se na nás Max vykašla a uteče si Bůh ví kam. Zvlčil je Max. We're not I když vlastně bude i o něho, aby nebyl vlček.
And it doesn't look like we've got much time. I know, you're right, but let's just take the win for now, huh? Ale prozatím je to pro nás výhra, ne? Celebrate when it's over. Slavit budeme, až bude po všem. We're going straight to Hackett's Quarry, and we're ending this. Jdeme přímo do Hackett Quarry a ukončíme to dnes. Tak jo, možná vás to pustí rovnou a nebude muset nic prolízat a zkoumat, což mě trochu těší. I made my way here to camp. A tak jsem se dostala sem do kempu. Max at the island. Nechala jsem Maxe na ostrově, zdálo se to pro ně jako nejlepší místo u vody. Jasně, on se bojí vody, takže je tam uvězněný jakoby. A to je ten příběh. And I'll jump in at the same time. Wait. The island? Like our island, like the one in the lake? Na ostrově, jako na našem ostrově. Jako to ostrově u toho jezera. He went back there looking for Emma, and he hasn't come back yet. A ještě se nevrátil. Takže maximálně ty lovci, no jasně. Můžeme být upřímní a říct, nejsou tam? Budeme upřímní, jak jim si být upřímná. Nevím, kdo tam není. Well, if they were there, they're not there now. Jo, pokud tam byli, už tam nejsou. Don't make me spell it out for you. Nenu mě to říkat znovu. And there's one werewolf and no people. Zrovna jsem tam byla, je tam jenom jeden vlkodlak a žádní lidi. All I know is I have to do this. I have to kill Chris Hackett before jediný, it's too late. Jediné, co vím, je, že musím zabít Chrisa Hacketta, než bude příliš pozdě. After you saw me at the pool, after I shot Chris, I went back to the island expecting Max to be back to normal. Je, potom jsem střelila Chrisa, vrátila jsem se na ostrov a říkala jsem, že Chris bude normální. Ale... asi Chris neumřel. Hádejme. Každopádně mám radost, že pokračujem s Lorou, protože ta linka si mě fakt baví, zatím asi nejvíc drží, co jsme hráli. Začátek té hry byl možná až tak zdlouhavý na učení a teď se ten příběh konečně tak nějak jako rozjel, že se ho fakt nemůžu nabažit. Takže teď budeme hledat Maxíka, nebo Jakea, nebo... já vlastně nevím koho. Tím pádem Max byl i ten, co šel po Emě na té skluzavce. Ale myslím si, že Nika neproměnil Max. Ale mají ho určitě ti lovci, ti podle mě dostali Maxe. Takže všichni společně půjdeme po lovcích, protože mají Maxe a protože vlastně mají i... to je možná Nika, ale určitě mají Jakea, takže to dává smysl, aby jsme se sjednotili a šli jsme po těch lovcích. Max? Hello? Ne, neříkej, že za náma bude nějaký lovec. Maxik tam furt je výborně, tak snad bude hodný pejsek a nepůjde po nás. Neříkej mi, že budu muset zastřelit Maxe. Ona spadla z vrchu od vlkodlaka na dalšího vlkodlaka, to je docela jako hustý. Nebo spadli spolu, ale prostě přistála na dalšího. Ach jo, další útěková scéna. Proč tam letla, když ví, že tam je? A jde vidět, že Lore špatně vidí, když máme zaplý její pohled. Jo, dostaň se na vodu, Loro, to je docela bezpečná věc, jak se před Maxíkem schovat. Zajímavé, že vlkodlaci se bojí vody, to mě nikdy nenapadlo, ani jsem to nikdy nezaznamenala ve filmech o vlkodlacích. So the werewolf I killed can't have been Chris. That wasn't a werewolf. It was Kaylee Hackett, Chris's daughter. To byla Kaylee Hackettová, Chris's shot, that was no girl. Cokoliv jsem zastřelila, nebylo to děvče. Guess it turned back after I shot it. Možná se to proměnilo zpět, až jsem to zastřelila. So, co když jsou všichni Hackettovi? Max didn't kill you. Jak to jich Max nezabil? Ježíš, ona má kousanec, on ji kousnul. Tak to jim ukazovat určitě nebudeme.
He tried. I was faster. Wow, takže ono se musí. Ne, já jsem neměla lhát. Doprčit. We don't have much time. Špatný rozhodnutí, a to by to šlo tak dobře. Oh, konečně se dostáváme k lovcům asi, jo? A šílená rodina Hackettů. Oni pak tam tyto podlaky sbírají do klecí. Tohle je náš nový host. Smell good, don't I? Voním dobře, nebo ne? Go on, take a bite. Tak pojď kousnit si to. Wow. Ta rodina je fakt šílená. Myslím si, že si té nové kapitoly dáme jenom ochutnávku a věk si dáme na příště. Každopádně tohle... Wow, nějak se to zvrhlo. Let me go! Let me fucking go! Get your hands off me! Nebo si možná zahrajeme trochu díl, protože jsem teď nechce přespít, ne? Ne, nebudem říkat, že zavláme policajty. Prostě prosíme jak o život. A třeba ho jen zavřu a budu čekat, jestli ho nebude vypodla, protože není tak blíž scéna. Jasně, slibuješ, že jeho otec má peníze, prosí. I'm so sorry! Omlouvá se. Ok, tohle prožijka vůbec nevypadá dobře. Ale jestli ho jenom zavřou do klece, tak je to dobrý. Snad tam nebude žádný vlček a bude tam sám, to je ten lepší scénář. Kdyby říkal, máme dva Bobby? Hey! Hey! Hey, where are you going? Kam jdete? Hey! Je dost možný, že se ve finále probudí vedle Nika. To bych tak tipla. Oh, shit. Byl by to dobrý zrad, kdyby se ten vlkodlak teď změnil v Nika. Já to podle očí nepoznám, no podle rysu v tváři. Ani nevím, jestli to jde poznat těch vlkodlaků, to je kdo. A další písnička, která mě možná bude stát claim, ale minule to mimochodem prošlo, když jsem to stišila. Takže vás trochu připravím o dramatickou hudbu. Že by se nám vlček už smrskával. Jo, dáme si pozor na to, co si přeji, zaznělo v té písničce a to úplně odpovídá The Quarry. Chvíle napětí. Dobře, vyslechneme si běžku na příště a tady to upneme. Zvědavá krysa nejsi ty, strkáš nos, kam nepatří. Nevěř všemu, co slyšíš. Anyway, here we are again. Ale to je jedno, jsme tu znovu. Podívejme se, co jsi mi tentokrát přinesl. Vůbec nevím, že to chariot. At the reins of a chariot, we would all feel safer. Pod otěžmi téhle věci bychom se všichni cítili bezpečněji, převzít kontrolu a spolíhat na odhodlání dělat naše rozhodnutí. Nestíhám, dodám titulky. Perhaps in some cases they're not as safe as we think they are. And the same question as always. Stejná otázka jako vždy. Will you let me show you more? Dovolíš mi ukázat ti víc? Ona se tváří tak úplně divně, ale jo, chceme vidět víc, i když víme, že těm věžbám se nedá úplně věřit. A you'll be seeing me a few more times before the night's over. Než to skončí, ještě se párkrát uvidíme, moc se na to těším. Tedy dokud budeš následovat správnou cestu, samozřejmě. Další achievement. No a tady to utnu, dostáváme se nejspíš do další kapitoly. Doufám, čeká nás utěšování Lory podle toho, co vidím na obrazovce, ale myslím, že pro dnešek stačilo. Máme za sebou dalších 50 minut hraní.
A teda wow, teď se to zvrtlo hodně, jsem zvědavá, jak to bude pokračovat. Příběh uchylné rodinky mi trochu připomíná Texas Chainsaw. Takže jsem zvědavá, jak se to vyvrbí. Každopádně mám trochu šanci, že jim přežijí všechny postavy, když zastřelím vlkodlaka, což není úplně nejhorší. Tak mi držte palce, že mi to vyjde a já se na vás budu moc těšit u další epizody. Mějte krásný zbytek dne a doufám, že se vám po tomhle videu nebudou vzát strašidelný sny. Ahoj!